Jak se dá poznat originál vzácného obrazu od padělku? To zajímá všechny sběratele umění a je to také téma nové výstavy Národní galerie. V pražském Šternberském paláci jsou vystaveny české i zahraniční falzifikáty z období od 15. století až do poloviny 20. Expozice je výsledkem zkoumání, do kterého se zapojili, kromě pracovníků Národní galerie, taky specialisti z Ústavu jaderné fyziky Akademie věd a Kriminalistického ústavu Policie České republiky. Dva nápadně si podobné obrazy. Jeden z nich je originál, druhý dobová kopie. V galerii teď záměrně visí vedle sebe. Jejich konfrontace má návštěvníka naučit poznat imitaci, kterých je v oběhu mnoho. Zatímco třeba staré šlechtické sbírky, tam najdete těch padělků minimálně, ale ve sbírkách, které vznikaly překotně ve 20. až 30. letech 20. století, tak tam těch padělků, imitací, kopií je skutečně hodně. Proto jsou falzifikáty i ve sbírkách Národní galerie. Ta je nakoupila v době, kdy neexistovalo tolik technologií, jak padělky odhalit. Tady máme dvojici podobizen. Vypadají, že pochází ze 16. století. Z té dvojice je jeden obraz originální a druhý je padělek. A necháváme na divákovi, aby si zkusil odhalit, který je ten nepravý. Pravost děl zkoumají v první řadě odborníci. Tady v chemicko-technologické laboratoři vidí díky mikroskopům všechny vrstvy maleb. Až 500-násobně zvětšené vzorky o velikosti makového zrna sledují v dopadajícím světle i pod ultrafialovým zářením. Tady se díváte na vzorek z obrazu Jakuba Šikanédra, pro který je charakteristické vrstvení mnoha tenkých vrstev, jak je vidět především tady v té dolní části obrazu. Zatímco na tom druhém vzorku, který je z falza, tak jednak jsou tam pigmenty, které nejsou pro Jakuba Šikanédra typické a také se tam nevyskytuje to charakteristické vrstvení. Stejným způsobem prováděli chemici kvůli výstavě analýzu asi 150 vzorků sebraných z 60 uměleckých děl. Ta prošla i restaurátorským výzkumem. Přišlo se třeba na to, že falzum vytvořil jeho autor už na hotovou krajinomalbu. Anna Bahnerová, Česká televize. Mezi nejznámější padělky v historii patří třeba portrét Krásná princezna. V aukčních síních se objevuje od konce 90. let s předpokladem, že jde o dílo neznámého německého malíře, který napodoboval renesanční mistry. Odborníci v posledních letech řeší, zda nejde o ztracené dílo Leonarda da Vinciho. Nizozemský malíř Han van Mecheren se specializoval na falšování díla Jana Vermeera. Obraz emauských učedníků byl ve své době jedním z vrcholů padělatelství. O pravosti sochy řeckého Kurose se spekuluje už od 80. let, kdy americký sběratel Paul Getty koupil v přepočtu za 200 milionů korun. Před 3 lety jeho Los Angeleské muzeum odstranilo ze sbírky s tím, že jde o padělek. 16 obrazů vlámského malíře Petra Bruegela ve skutečnosti namaloval jeho syn Peter Bruegel mladší, včetně tohoto s názvem Nizozemské přísloví. Portrét Alexandra Murnauera zakoupila Londýnská národní galerie do své sbírky v domnění, že je to originál renesančního malíře Hanse Holbeina. Experti potvrdili, že jde o padělek. Pro obchodníky s uměním jsou falzifikáty největším strašákem. Koupit padělaný obraz je investice 100% ztracená. Podle odhadů některých kurátorů je český trh s uměním zamořen padělky až z 1/3. Až na výjimky se je odborníkům zpravidla podaří odhalit, ještě než se dostanou do aukce. Autor fresek klenby Sixtinské kaple zahájil svou uměleckou kariéru paděláním antické sochy. Zatímco Michelangelo chtěl falzem dokázat své mistrovství, dnešní podvodníci jsou motivováni výdělkem. Velice často vlastně ty podvody se dějou v takových situacích, že si nikdo nedá tu práci ty podvody odhalit. Jako jeden z mála případů skončil u českého soudu důmyslný obchod s 15-milionovým ziskem. Skupině podvodníků se podařilo prodat až 160 falešných obrazů českých malířů, včetně Jana Zrzavého. Jakmile ty obrazy toho určitého autora začnou být na ceně, tak to právě láká i ty podvodníky, kteří se snaží pak ty falze prodávat za ty vysoké částky. Padělané obrazy Emila Fili za několik milionů korun koupila kdysi nevědomě herečka Jiřina Bohdalová. Od bývalého privátního bankéře nakonec vysoudila odškodné. Autor padělků není dodnes známý. Ve světě, když by se objevil významná olejomalba Pabla Picassa, o které prostě nikdo posledních 80 let neslyšel, tak je to velké překvapení. V českém prostředí, když se objeví významný Fila, tak
V zásadě je to možné, protože prostě ta díla nejsou evidovaná. Většina autorů české moderny totiž nemá souborné katalogy. Pokud obraz nemá známou historii ve sbírkách nebo fotografii s umělcem v ateliéru, jeho pravost se obtížně prokazuje. Což je velký rozdíl s tím Západem, kde vlastně ty významnější autoři mají všichni soupisy děl a tam je to pak strašně jednoduché zkontrolovat, teda, jestli je to originál. My jako galerie se snažíme i financovat vlastně jako publikaci těchto soupisů nebo tu tvorbu, protože to právě zprůhledňuje ten trh. Označení Jára Cimrman českého malířství si od novinářů vysloužil fiktivní výtvarník Bohumil Kečíř, který zaujal hlavně na rakouském aukčním trhu. Tam se začaly nabízet obrazy s legendou o znovu objeveném autorovi. To byla celá vymyšlená jako situace, že je to jako umělec, který ve 40. letech maloval, pak dožíval někde v nějakém jakoby blázinci. Trh se podle galeristů padělků nikdy nezbaví. Ty prodávané pod jménem Bohumila Kečíře byly i po letech k vidění ve výlohách některých vídeňských galerií. Eva Spáčilová, Česká televize. Jedni se snaží padělat, druzí pracují na tom, jak padělky odhalovat. Ve světě se mimo jiné prosazuje i český systém Inside Art, představený veřejnosti v roce 2018. Robotický detektor dokáže odhalovat vnitřní strukturu uměleckého díla. To je cenné pro odhalování fals, ale třeba i pro restaurátory. Zobrazovací detektor na robotickém rameni odhaluje detaily podmalby, skryté vrstvy obrazu skenuje rentgenem, zároveň rozeznává jednotlivé chemické prvky obsažené v barvách. My přinášíme právě tu změnu, že dokážeme ty pigmenty jednotlivé detekovat v celé ploše toho díla. Pigmenty na bázi olova, zinku, železa, které se nám projevují s jiným signálem. Některé pigmenty začaly být průmyslově vyrábené v určitý čas a pokud se najdou na nějakém díle, které by mělo být starší, tak samozřejmě není. Díky rentgenu je možné uvidět proces, jakým umělec tvořil, včetně toho, co raději zavrhnul. To nám vlastně říká něco o historii toho díla, jestli bylo přemalováno, a nebo jestli není dokonce falešné. Systém Inside Art využívá technologie, které původně vznikly pro detekci částic v obřím urychlovači v CERNu. Podobný detektor taky slouží třeba na mezinárodní vesmírné stanici. Tam pochopitelně neskenuje umělecká díla, ale sleduje úroveň kosmického záření a slunečního větru. Martin Tiburec, Česká televize.